Tak stáni, jdem na to, pojď. Je, promiň. Ahoj, kiliky, tady stáň a... Tady, čus, čau. Tady. Ej, manžel. Co jsem se peště manžel? Tak abyste věděli, jaký je náš vtáv zatím. No, a my teď u dnešního videjka, dneska tady máme tady Tareho pohorozníka. A co děláš? Já se bojím, že mě zase flákneš, takže tady mám mexickou zeď. A dneska budeme natáčet. Co tady? A dneska budeme natáčet Prakle nebo lež z mýho Instagramu, já jsem dal prostě, stále byla lína, tam Instastories, tak jsem to udělal já. Prostě jde o to, že vy jste psali nějaký tvrzení a my ho tady budeme vyvracet nebo potvrzovat, takže jdeme na to. Každopádně, ano, na mém kanále taky najdete další naše, jakože pravda nebo lež. A jdeme na to, pojď, čtyřky, prosím. Pozvali jste se domů někde striptera nebo stripterku? Ne, nikdy jsem je neměl doma. Já jo. Já jsem byl strip. Jo, tak. Jo, chápu, ale to jsi nevěděla. No, ale počkej, já jsem viděla, že jsi, ty jsi nebyl stripter, ty jsi tam jenom skákala, něco tam dělala, jako oficiálně se stripter nebyl, takže... Nebyl, no, ale... Takže ne. Měl jsi se stáňu dva sexy? Keksy? Mhm. Keksy? Sexy. Jo, dva sexy, ne, jenom jeden, my jsme to vysvětlili, měli jsme, máme jenom jedno dítě, takže jsme měli jenom jeden sex. Takže lež. Máte se rádi? Jo, my se zbožňujeme. To nevidíte tu lásku mezi náma. Sežrali jsme make-up. To je ještě dobrý. Psí sádlo mě děsí. Staráte se mě o Bobika, prosím. Bobika. Bobika. Nejhorší je dětská šunka. Mě nejvíc fascinuje prostě třeba kosmetika testována na zvířatech, to je jako vemou toho psa a na spolu na ksicht, prostě ten make-up a zářase a tak. Jo. To medvěda nebo tu lámu, jaký tam zavolujeme. Je pravda, že mala A bude youtuberka? Není. Ne. Je to lež zatím. Mala A až to spije, tak sama se rozhodne prostě. Ne, že pět let tak ji prostě zaregistruju na YouTube, budu s ní točit video. Že se tady brutálně ožral. A ne jednou. Já bych vám o tom hodně povídala, ale to... To bys mohla napsat knížku, jak všichni chtějí, abys napsala. Jo, jinak reklama na knížku, já tady nemám knížku, kámo. Knížky, lidi, tohle jsme napsali ze Stáňou, Stáňa tam má taky velkou roli. Knížka Tarryho svět, na Enjoy the Movement, jenom tam bude s mým podpisem vlastnoručním a dostanete zdarma náramek, a kdo by nechtěl zdarma náramek, takže na Enjoy the Movement menší reklama, promiň, já už to. Jo, stále může napsat knížku, má na mě hodně drbu a hodně krát jsem byl ožralý, ano. Chcete druhé miminko? Ano. Ano, pravda. Pravda, že jsi bohatý? Nevím, jestli je to pravda, bohatství je strašně relativní. Třeba pro Billa Gatese jsem chudák, největší kategorie. A prostě bohatství se třeba nebere do peněz, jestli někdo je bohatý a šťastný k tomu, že má rodinu, kde bydlet, práce a nepotřebuje peníze, takže... Bohatství je slovo, který vlastně nemá definici, řekl bych. Takže jsi bohatý nebo ne? Jo, protože mám malou A. Mám malou A, mám stáňu taky. A rodinu. A všichni jsme zdraví, takže mám hodně bohatství. No nevím, jestli jsem zdravý. V rámci možnosti mě ještě nezavřeli do psychiatrický léčebny. Chocholoušek? Ano? Vy nás ale zásobujete, pane Karfík. Je pravda, že máš len jedno dítě? No, ano. To se ptají tebe? No já mám jenom jedno, já dobře pamatuju se, že jsem rodila jenom jedno. A jestli ty máš nějaký víc děti, to nevím, ještě jsem hned nepřihlásila. Tak se ani nepřihlašte, prosím. Nehlašte se. Hlašte se. Mám jenom jedno dítě. Šťastný dítě, protože tak. Je s náma. Že jste chtěli první kluka, ano. Chtěli jsme klučíka, aby měl malou sestřičku, mm-hmm. Ale to není na objednávku. Hádáte se? Ne. Párkrát, třeba jednou za měsíc, a to se dvakrát za měsíc. Ale je takový to, že se na sebe štěknem, kluku spolu nemluvíme a pak jsme lásky. Jo. Pak se přitulí stáně večeru k mému zadečku klupatýmu a jsme zase to je takový prostě, jak jste furt zavřený, tak se musíte trošku odreagovat? Ne. Vybít tu... Vyřvat se. No, prostě se vyřvat a nebudete řvat sami na sebe, nebo prostě chápete. Prostě to zrcadlo.
Proto je to zrcadlo tak poplivaný. Já bych se kouknu do zrcadla, tak vidím tu nádhernou tlustou holku, řeknu, ježiš, taky nechám být. Dobře. Jsi závislák na TikToku? Ano. Nejseš. A ty jo. Já jo. Já ne. Ty ne. Je pravda, že malá Asi jmenuje Amelie? Ne. Není. To lež. Je pravda, že v knižce bude jméno malé A, ale ti, co knížku mít nebudou, dozví se až někde za rok? To je tahle knížka, dámy a pánové. A tady je několikrát jméno malý A. Ale ty knížce jsou 3 roky našeho života. 3 roky vědomostí a 3 roky hloupostí. Je tam úplně všechno. Krásné kresby, malůvky tam jsou nádherný. Koukej, takhle krásně se tam ilustrovalo, vidíš to? Jdem dál. No takže je pravda, že v knižce najdete jméno Malý A a není pravda, že se dozvíte za rok, protože už všude na internetu, no všichni sociální síti kouluje jméno Malý A, takže stačí jenom sledovat to. A... Jenom, že vy nevíte, který to jméno je fakt skutečný. Fanoušci tam píšou prostě i věci, které nejsou pravda. A je těžký poznat, který to jméno je pravda. Ano, je už to je strašně moc fotek a screenů, kde je to napsaný. Ale to může být fake. No prostě dozvíte, prostě se, dozvíte se to jedině v knížce, protože tam je to pravda. A je to od nás. A my jsme to ještě nikde na internetu neřekli veřejně, ne. Jak se jmenuje. Takže skutečně, abyste měli jistotu, jak se jmenuje malá A, tak jedině v knížce, podle mě. Tady nesnáší papriku, je to pravda? Ano, je. Ale zase taky ne, protože když... Syrovou nemám rád. Ano, protože když se osmáží, uváří nebo cokoliv... Naloží, já mám milu naloženou papriku. Stáňa musí furt po tobě uklízet po nesmyslných úkolech? Jakdy, většinou uklízím já sám. Fakt, největší bordel uklidím já. Ale párkrát ty... jsem ji nechal překvápko, aby si to uklidila. Ale ty si myslíš, že ten největší bordel uklidíš, když největší bordel, který jde uklízet nejlíp, nejsnadněji, to co vidíš, to největší, a pak takový ten malý sr... až mě. Jo. Takže ano. Pravda. Je pravda, že ananas na pizzu patří? Ano, ano na pizzu. Já miluju Havaj. Na pizzu patří cokoliv, co tam dáte. Není žádný zákon, co by na pizzu patří, co ne, to je prostě chleba, na které dáte všechno. Na chleba můžete taky dát marmeládu, maslo, džem, dokonce někdo jí i chleba s džemem a s kečupem. Je pravda, že tady se bál suši a teď to miluje a pravda. Strašně dlouho jsem ho nutila, aby to ochutnal a strašně dlouho to odmítal a pak jednou na nějaký pracovní schůzce to s někým ochutnal a já jsem byla nejstrašně naštvaná, protože jsem myslela, že to bude poprvé se mnou a opak prostě jsme šli, nebo nevím, teď jestli jsme... Prostě jsme byli v restauraci. Jo, a on si... se to objednal. A ona, prosím, ty jsi objednal dobrovolně suši. A jo, už jsem to měl a opak, děláš si Věděl, bez třískat, tak to, že to poprvé nebylo s ní. Jo, takže jo, teď to miluje, ale je pravda, že jsme se za poslední dobu toho suši nějak přizřeli, takže jsme to dlouho neměli a jenom má to chuť. Ale, nemám chuť na suši, už nemám. Je pravda, že tě Staňa vyhodila z baráku a ty se ty nemohl kam jít? Je to jenom instagramový nebo tiktokový video, takže to není pravda. Já nikoho nevrháním z jeho vlastního bydlení, já když už tak jdu sama pryč, protože... Jo, ona ráda, vždycky, hele, jestli těle něco vadí, já si zbalím kufry, vemu si malou a odejdu. Vždycky bych hrožil tím, že ona odejde, nikdy by mě nevyhodila. Je pravda, že miluješ Staň? Říká se to o mně. Tak to řeknu. Pravda. Je pravda, že jsi Staňu podvadil s Minou? Jo, je to pravda. Vždyť jsme točili video, kde se líbáme, takže je to pravda. No jo, jako jo, točili video, no. Bylo i něco mimo kameru, ok. Dám si otázku, prosím. Já bych to rozhodla. Spíš bez trenek? To je určitě otázka na tebe. Trenek. No. Teď je to tvý růz. Já nespím bez trenek. Já jo. Já jako fakt občas třeba v letě jo, ale jinak ne. Vy budete ukazovat malou a ve videích, že jste ukázali fotky? Ne. Ty fotky jsou staré, prostě nevím, třeba 2-3 měsíce? Čtyři měsíce, ano. 4 měsíce starý a teď vypadá úplně, tak jo, je furt si podobná, protože prostě tak změní obličeje, ale je už úplně jinak, jiná. Má jiný rysy. Tak už nevypadá. Takže... Je černá už. Podváděla jsi někdy Tarjeho Stáňo? Ne. Ani když jsme byli tady tvrdí půl roku bez sebe, tak jsem neměla nikoho jiného.
Alebo sa to nepamatujem. Tare doma nic nedelá, pravda? Jo, pravda. Já válím špeky a buzeru stáním, že tamhle je prach, že tamhle je bordel na zemi, že tamhle je malá spadla a tak. Jsi starým jenom kvůli penězům? K jakým já jim nedávám ani na žrádlo prachy. Já jsem největší škrt na stáňu, ona si všechno musí zasloužit. Ano, jak když jdu na nákup, tak platím ze svýho peněz, ze svých penězek, tady to žerem. Taky. Ale tak samozřejmě tohle jsou detaily, já taky koupím spoustu věcí a neřeším, jo. Zaplať mi za půlku rohlíku, co si kousla. Ale jakože Stáňa rozhodně není zlatokopka, prosím vás. Fakt ne, ona se mnou je 9 let a před 9 lety jsem měl našetřených 15 000 v knížce od sudoku. To je všechno, co jsem měl. Jo, ona se bojí koupit si legíny za 5 kilo, že už je to moc. Že chce legíny za 2 kilo, maximálně. Jo, ale tak jich aspoň 3-4 kusy ne tvoje. Chci představit, že 3 legíny stojí 1500, za 1500 si můžu koupit pořádní boty, v kterých můžu chodit další 2 roky. Jo, a jenom za 1500 si můžeš koupit tepláky z Enjoy the Movement. Yes. To mám zdarma. No, zdarma. Za výrobní cenu. Za jakou výrobní cenu? Jo, to by dávám zdarma. Jo, sorry, sorry, sorry. Tak jo, fakt jsem v Soule, je v Porsche. A ještě já mám něco platit. Nebudu ti posílat, žádný účet nedostaneš. Máš to zdarma, sorry. Se myslím. Je pravda, že spolu budete až do smrti? Jo. Jo, je to pravda. Protože když si stáhne lidé jako jinýho, tak... Jako ty se zabejíš, nebo co? Budeš natáčet ještě parkour? No to je otázka zase na tebe, že jo? Já už nenatáčím ani parkour, ani, no jako občas tady mu nějaký video natáčím, ale už nebudu natáčet za prvý. Já neumím běhat. To byla pro mě vždycky katastrofa. Jako umím běhat, ne že bych to uměla běhat, ale umím běhat tak, jak si představuje tady s kamerou a skákat jeho skoky a tak dále. No to už mají jiný lidi, takže já jsem mu odpověděla. A skákat nebudu, protože já prostě nejsem takový typ. To jako mě trvalo, než jsem se naučila hvězdu. Jo. Takže ty... Já jo, točím parkour pořád, takže jestli jste si nevšimli, tak si vemte brejle. Jo, a tohle byla poslední pravda nebo lež. Jo, a je to pravda, točím. Jedině pravda, takže pokud se vám video líbilo, dávejte lajky, o 106, klikněte na odběr tady u Stáni, dejte jí zvoneček, aby když Stáně vydá video, abyste všechno věděli, že vydal video. Jo, oni to dávno všechno vidějí. No ale neklikají na to, 50% z vás nemá odběr ani. 50%, to je každý druhej, co čumí na tohle video, ti nedal odběr. To nevadí, taky je. To je fakt? Hlavně, že na ně koukají. Tak jo.